Zdravím a rovnou začnu s otázkou. Kdo je podle vás největším Čechem? No, to není úplně jednoduchá otázka, nejenom, že žilo spoustu významných Čechů, ale také zároveň, co to vůbec znamená největší Čech. Je to někdo, kdo se nejvíce zasloužil o vývoj českých zemí? Někdo, kdo se nejvíce proslavil ve světě? A nebo snad někdo, kdo je v Česku nejpopulárnější? I když najít odpověď na tuto otázku není úplně jednoduché, tak se o to v roce 2005 pokusila Česká televize společně s BBC, když udělali anketu o největšího Čecha. Díky tomu jsme se dozvěděli, že podle Čechů je největším Čechem Karel IV., na druhé příčce skončil Tomáš Garrigue Masaryk a třetím byl Václav Havel. Jenže výsledek této ankety prováděla jedna velká kontroverze. A to totiž, že v průběhu hlasování byl ze soutěže vyřazen jednoznačný favorit. Muž, který drtivě vedl nad všemi ostatními. Jára Cimrman. Česká televize vyřadila Járu Cimrmana ze soutěže poté, co uvedla, že v anketě nemůžou být prokazatelně neexistující osobnosti. A tak bohužel Jára Cimrman se nestal největším Čechem, i když si to pravděpodobně přála většina obyvatel. My teď ale na chvilku budeme ignorovat tvrzení České televize, že Jára Cimrman je fiktivní postavou a podíváme se na to, kdo to vlastně byl Jára Cimrman a jak je možné, že ho Češi chtěli zvolit za největšího Čecha. Mašo, Mašenka tady. Trošku hlasitá při nahrávání. Nevadí, nevadí. Když tak budete mít nějaký takhle zvuky v pozadí. Zdravím vás trošku z jiného prostředí. Já jsem tu z toho důvodu, že jsem přijel pro tuhle tu knížku. Jára Cimrman, génius, který se neproslavil. Ta je nejenom poměrně vzácnou knížkou, ale také je podle mě nejlepším zdrojem informací o životě Járy Cimrmana. A to je důležité, protože mluvit objektivně o Járu Cimrmanovi není úplně jednoduché. Takže když vám teď tady něco budu říkat, tak to mám z této knížky a můžete mi věřit, že jsem si to jen tak nevymyslel. Dřív ale než vám tady já sám začnu povídat o tom, kdo byl Jára Cimrman, rád bych vám pustil úryvek z filmu Jára Cimrman ležící spící, který podle mě perfektně popisuje muže, o kterém se tady dnes budeme bavit. Největším světovým spisovatelem, vynálezcem, malířem, fyzikem, lyžařem a filozofem za posledních 100 let byl český velikán Jára Cimrman. Můžeme o tom vést spory, můžeme s tím nesouhlasit, ale to je tak všechno, co se proti tomu dá dělat. Jára Cimrman se narodil někdy v druhé polovině 19. století do česko-rakouské rodiny. Přesný datum narození úplně nevíme, protože místní matrikář většinou zapisoval v opilosti. No a podle toho také vypadal jeho rukopis. Zajímavostí Cimrmana dětství je ovšem to, že až do 15 let mu rodiče tajili, že je chlapcem. Takže ano, on si do 15 myslel, že je dívkou a dokonce chodil i do dívčí školy. A to pouze proto, že jeho rodiče potřebovali, aby donosil oblečení po své sestře. Cimrman byl muž všeschopný, muž mnoha talentů, ale asi jeho největší vášní bylo drama. Napsal několik divadelních her a dokonce měl vlastní kočovní skupinu jménem Lipany. Ta ovšem zanikla poté, co se všichni členové rozutekli dělat Mikuláše do různých vesnic. A Jára Cimrman jim zapomněl dát místo srazu. A tak už se nikdy nesešli. Krom světa dramatu Cimrman zabrousil i do světa hudby. Napsal několik písní, ale moje nejoblíbenějšího milostná píseň Vzácný kámen. Tu vám teda nebudu zpívat, jo, já vám ji zarecituju, myslím, že to tak bude lepší asi pro všechny. Proč máš, milá, na svém líčku ochlupenou bradavičku? Je to tvá pyha na kráse, že odstranit ti nedá se? Dám ti k svátku vzácný kámen, s výrůstkem hned bude amen. Líčko tvé bude bezvadné, bradavka zčerná a odpadne. Jak ty jsi, účinný lápisy. Krása. Cimrmana bychom ale mohli řadit i mezi největší světové myslitele. On totiž například měl jednu velmi komplexní teorii, teorii poznání. Teď vám ji teda co říkat fakt nebudu, protože je poměrně složitá, ale můžu vám říct její závěr. Ten totiž na mě tak zapůsobil, že jsem si ho dal dokonce i do bia na Instagramu.
On totiž tvrdil, že na konci poznávacího procesu nevíme sice nic, ale za to to víme správně. Let that sink in. Deep stuff. Největší smůlu měl Jara Zimmermann jako vynálezce. Totiž pokaždé, když vymyslel nějaký revoluční vynález, tak ho těsně před ním někdo patentoval. Někdy šlo i jenom o minuty. Jeho vynález žárovky těsně před ním nechal patentovat Edison a dynamit mu před nosem vyfouknul Nobel. Vynalezl jsem telefon. Teď tu byl. Museli jste se potkat, nějaký Graham Bell. Jenže on Jara Zimmermann nejenom vynalézal, on také inspiroval mnoho světových velikánů. Dovolíte Eiffele? Chvilku se Zimmermann živil i jako kočovný dentista. Napsal například dentistickou příručku, jejíž název už dneska naprosto zlidověl. A to zuby pohroma huby. Jeho dospělí pacienti byli většinou vzorní. On měl ale problém s dětmi, ty totiž před ním většinou utíkaly do lesa. A tak Zimmermann složil několik písní, pomocí kterých děti i hned přilákal zpět. To je ale novina. Mlynářovi Zvojtovi popraskala sklovina. Teď je u dentisty s prosíkem, tak dopadne každý, kdo se rýpe v zubech hřebíkem. Nebojte se u dentisty, je-li ho pohyb jistý. Je-li ale celý roztřesený, takový dentista nemá valné ceny. Ledaže se s dentistou třese i pacient, pak to vyruší schodný kmitový koeficient. Jak už jste teď teda slyšeli, o životě Járy Zimmermanna toho víme poměrně dost. Ale chybí nám jedna naprosto zásadní informace. A to totiž, jak mistr vůbec vypadal. Jeho podoba je tajemstvím hlavně kvůli tomu, že se nerad fotografoval. A když už ho někdo vyfotil, tak pouze z dálky. Ale málem jsme měli jeden důkaz Zimmermannovy podoby. A to když vyhotovil vlastní autobistu. Ta se ale bohužel dostala do rukou kloboučníka Lechnera, který z ní udělal kopyto na klobouky. Čímž ji naprosto zničil. A vypadá takhle, no a díky tomu bude asi Zimmermanova podoba navždy tajemstvím. Tohle byl můj velmi stručný popis osoby Jary Zimmermanna. Samozřejmě těch informací je mnohem víc, ale to bychom tu byli poměrně dlouho. Teď bych se chtěl ale podívat na to, jestli ještě v dnešní době existuje nějaký odkaz na tohoto zapomenutého a nedoceněného génia a jestli vůbec existuje nějaké místo, které by Jaru Zimmermanna oslavovalo. Venku zima. Poslední pár dní tak jsem cestoval po České republice, abych našel některá místa, která odkazují na Jaru Zimmermanna. A on jich není úplně málo, jakož v tom vznikla tato knížka, Památná místa Jary Zimmermanna. A já jsem se na některá vydal a vytvořil jsem takovou kompilaci videí, abyste dostali trošku představu o tom, která všechna místa nesou jméno Jara Zimmermann. Tak tady to máte. Jednoho letního večera na návsi pod starou lípou hostinský Antonín Kučera vyvalil soudeček s pípou. Nebylo to posvícení, nebyla to neděle. V naší obci mezi kopci plnili se korbele. Byl to ten slavný den, kdy k nám byl zaveden elektrický proud. Byl to ten slavný den, kdy k nám byl zaveden elektrický proud. Střídavý, střídavý, silný elektrický proud. Střídavý, střídavý, zkrátka elektrický proud. Tak doufám, že se vám video líbilo a třeba se budete chtít na některé z těch míst podívat. Určitě doporučuji. Jenže oni to nejsou jenom místa. Jo? Například po Zimmermannovi je pojmenován i tenhle ten Brouk Zimmermann. A nebo třeba i planetka. Takže si asi dokážete představit, že těch míst, které odkazují na Zimmermanna, je
opravdu, opravdu, opravdu hodně a proto si myslím, že si Jára Cimrman zaslouží být aspoň v nominaci na největšího Čecha. Dobrá voda, ale buďme si teď na chvilku upřímní. I když někteří z vás možná začali pomalu věřit v existenci Járy Cimrmana, pravda je taková, že je to opravdu postava fiktivní. Jenže je třeba si uvědomit, že ten fakt, že fiktivní postava jednoznačně vedla v soutěži a anketě o největšího Čecha, je něco neuvěřitelného. Myslím si, že něco podobného se ve světě asi nikdy nestalo. A proto je potřeba se podívat na to, jak vlastně vznikla postava tohoto zapomenutého génia, jak jsme se o ní dozvěděli a kde získala popularitu, kterou má dnes. Postavu Járy Cimrmana přivedl na svět Zdeněk Svěrák a Jiří Šebánek. Úplně poprvé se veřejnost dozvěděla o Cimrmanovi v roce 1966 v rozhlasovém pořadu Nealkoholická vinárna u Pavouka, kde byl představen jako řidič parního válce a sochař, který neúspěšně vystavoval svá díla, jelikož je přejel parním válcem. Ve stejném roce se ještě k Svirákovi a Šebánkovi přidal Milon Čepelka a Ladislav Smoljak a společně založili divadlo Járy Cimrmana, které se jednoznačně nejvíce zasloužilo o spopulárnění této postavy. Princip divadla Járy Cimrmana spočíval v tom, že se vždy hrála nějaká Cimrmanova divadelní hra. Úplně první byla hra Akt. Ta byla ale pro celovečerní divadelní představení poměrně krátká. A tak ještě před ní dali přednášku, ve které vystupovali jako cimrmanologové a mluvili o Cimrmanově životě a jeho díle. Výrazný je také rozdíl ve velikosti. Himalajští badatelé přisuzují svému sněžnému muži výšku desetiletého chlapce. Cimrman tvrdí, že sněžný člověk má výšku chlapce jedenáctiletého. Tímto se dostal do divadla Járy Cimrmana tento poměrně nevídaný koncept přednášek před divadelní hrou, který se stal naprosto typickým a legendárním pro toto divadlo a pak se objevoval úplně v každé hře. Po přednášce následovala divadelní hra, která ale často využívala informací právě z těch přednášek. A díky tomu je poměrně složité pochopit jednu scénku divadla Járy Cimrmana bez nějakého širšího kontextu. I tak jsem se ale pokusil najít aspoň nějakou scénu, která jde bez toho širšího kontextu pochopit. Už je tady. Dobrý večer. Dobrý večer. Doktor Turnovský. Žíla. Dobrý večer. Doktor Turnovský. Pícha Ladislav, učitel, Lužná Lišany. Doktor Turnovský. Žíla. Doktor Turnovský. Žílová. Doktor Turnovský. Žíla. Vás tady ale je. Hry divadla Járy Cimrmana jsou natolik unikátní, že si myslím, že je můžou pochopit jenom Češi a Slováci. A to nejenom díky tomu, že celkově humor divadla Járy Cimrmana je založen na bohatém využívání českého jazyka, ale také proto, protože se tam mluví o spoustu významných historických událostech a také se tam objevují významné české osobnosti. Určitě nejvíce je tohle viditelné ve hře České nebe. Tyrši! Přiveď Karla Havlíčka Borovského. Takže třetím je Hus a dalším je Borovský. A musí, prosím tě, neskřípej, to se nedá vydržet. Promiň, promiň, ale je to praktická věc, taková břidlicová tabulka. Předně je nehořlavá. Víte, jaká je to výhoda? No to mi povídej. Nejenom, že se ve hrách nachází velmi specifický humor, najdeme tam i několik unikátních divadelních konceptů. Například jeden takový typický pro filmy a seriály, ale velmi zvláštní a nevídaný na divadelní scéně, se objevil ve hře Němý Bobeš. To se pozná voják, ani nehlesne. Je zkrátka zvyklý prolévat krev. Tak, tak. Já jsem byl, pánové, statečný už jako dítě v peřince. Však také moje maminka vždycky říkávala. Co pak náš Walter, to je pašák.
Během doby existence divadla, ta vlastně celkově postavy Járy Cimrmana, vzniklo několik velmi úspěšných divadelních her, na které bylo dříve a vlastně i dnes téměř nemožné získat vstupenky. Ale k tomu všemu vzniklo i několik filmů, dokumentů a samozřejmě, jak jste viděli, i míst, které odkazují na Járu Cimrmana. A i přesto, že nás bohužel již opustilo několik členů divadla Járy Cimrmana, tak divadlo stále aktivně funguje a já doufám, že ještě dlouho fungovat bude. Teď na závěr videa bych chtěl srdečně poděkovat všem, co se podíleli na vzniku a šíření postavy Járy Cimrmana, jelikož díky nim vznikl podle mě jeden z největších pokladů českého národa. A já osobně můžu říct, že i když mám velký respekt pro mnoho českých velikánů, tak kdyby znovu byla anketa o největšího Čecha, tak bych hlasoval právě pro Járu Cimrmana. A těch důvodů, proč hlasovat pro Cimrmana, je rovnou několik. Samozřejmě jeden z hlavních důvodů, proč lidé v roce 2005 hlasovali pro Járu Cimrmana, bylo proto, že chtěli ukázat na takovou tu absolutní absurditu soutěže o největšího Čecha. Zároveň to udělali tím nejvíc českým způsobem, a to pomocí humoru a našeho typického nebudeme brát to přece jenom vážně. A on potom do toho ten Jara Cimrman docela i zapadá. Jenže já si myslím, že hlasovat pro Jaru Cimrmana a mít Jaru Cimrmana jako největšího Čecha dává i docela logický smysl. A to protože aspoň já považuji Cimrmana něco jako za symbol češství. Přeci jenom Cimrman byl člověk všestranný, všeschopný, všude byl, všechno zná, u všeho měl ruce, ale zároveň je z globálního měřítka hrozně nedoceněný. Přitom je ale schopný nic moc nebrat vážně, nedělat si z toho hlavu a brát vše s humorem. Za mě něco, co dost dobře vystihuje to, co znamená být typickým Čechem. K tomu všemu je postava Járy Cimrmana obklopena bohatým českým jazykem, historií a tradicemi, čím se podle mě jednoznačně Svirák se Smoljakem snažili poukázat na to, co všechno je součástí českého národa. A ještě je třeba si uvědomit, že Jara Cimrman už zdaleka není čistě fiktivní postavou vytvořenou Zdeňkem Svirákem a Jiřím Šebánkem, ale postavou, která je neustále utvářena celým českým národem. Obce, hospody, domácnosti si neustále vytvářejí příběhy a vytváří místa, kde Jara Cimrman byl, kde posnídal, která těsně minul, o kterých řekl, že tam nic není, a tím vlastně společně utváří komplexnější a komplexnější příběh o tomto géniovi. Tím pádem se z Cimrmana stal takový celonárodní klenot, který všichni společně utváříme, ale zároveň ho všichni společně také musíme chránit. A proto můžu s pevným přesvědčením říct, že kdyby se mě někdo zeptal na otázku, koho považuješ za největšího Čecha, tak bych odpověděl Járu Cimrmana. A přeci jenom mít za největšího Čecha fiktivní postavu, jako je právě Jara Cimrman, by bylo naprosto české. Přeci jenom my vždycky musíme být v něčem originální. A mít Járu Cimrmana jako největšího Čecha je snad ten nejvíce originální způsob, který určitě jinde na světě nemají. A pak vlastně mít Járu Cimrmana jako největšího Čecha dává i docela smysl. Děkuji moc za pozornost a těším se na vás u dalšího videa.